Ok lidi, vítejte u dalšího videa. Máme tady další video z Dream League Soccer 2019 a máme tady Global Challenge Cup FC Barcelona proti Valencie, takže se uvidíme, až budeme rozehrávat. Takže lidi, zatím čus. Ok lidi, už tady rozehráváme. Já si tady trošku ještě zapnu zvuky. Ne, ty nechci tým management, ale chci game assisting. Audio a dáme si komentář, počkej, máš se vypíš zvuky. Aha, ok. A jdem nahory. Ale ne, já jsem podělal. Mám to. Messi a Messi dává tady neuvěřitelný gol, sice po zemi, ale k tyči a golman je, dá to říkat nebudu, ale i tak krásný gol Messiho a pokračujeme, nevadí, dobře, nevím kdo, ale to je jedno, ale ne, dobře Kožderka. Na Messiho. A Messi nám tady proměnil do útoku. A Messi dává druhý gól, ale jaký krásný. Hezky jsem nadzved a přes a ten míč. Přátel, brankáře, hezky do brány. Hezký gól, hezký. Ten gól se asi uložíme. Nice, pěkný gól. A lidi, pokud byste chtěli v nějakém příštím videu room tour, tak pište do komentářů a možná natáčím room tour. Nebo jako room tour mého pokoje, kde natáčím často videa. Jakože nenatáčím videa na počítači, natáčím na telefonu, to už mi asi došlo. Ale i tak vám můžu ukázat, kde natáčím, kde spím, prostě kde se učím. A tak nějak, abyste jako třeba něco věděli. A třeba v tom i videu, tam připojím jako 10 faktů o mě, nebo já nevím, možná. Tohle jsem tady podělal a to je jedno. Co příští video bude i z toho Creative Destruction. Uvidíme. Ok, honky. Takže pojď. Dobře, pan De... Cože? Tak to ne, lidi. Teďka mi to nějak go, ani nevím jak. To chytit De Gea. No, a on to nechytil. Ale ne, lidi, škoda. Tak to je 2-1, ale i tak my vyhrajeme tady ten zápas nad Valencií. Sice ten tým úplně neznám, ale to je jedno. I tak se teďka Messi dá určitě hat-trick. A ano, Messi má hat-trick. Ano, hezký gól, hezký. Myslím, že jakože někam pod břevno. Tak vypadalo. Hezký go. Takže teď si můžeme přiblížit ještě, otočit to si. A ukaž. Ano, hezký go do pravýho, ne, do, promiňte, do levýho růžku. Z tohoto pohledu je náš golmanský. To byl pravý růžek, ale i tak hezký gol Messiho. A Messi má v první třetině, teda mám v polovině, 3 góly. Takže hezký hat-trick. A po první třetině, Ježíši Maria, promiňte, polovině je to 3-1. U nás 3 góly dal Messi a u nich nějaký Rodrigo. Ale i tak, pojďme na nějaké statistiky, máš statistiky. Jakože máme tady position 56 ku 46, teda promiňte, 54 ku 46, střely 4 ku 1, shot target 4 ku 1, corners 0, pace completion 77 ku 87, fouls, yellow cards, offsides 0, 0, 0 a jdem do dalšího poločasu a tam se dá třeba gol i pan učitel Kožderka.
Rangers back on the ball. That's good link up play. Great footwork there. Lidi, určitě podpořete to video lajčíkem, nějakým komentem a určitě tam nějaký ten odběr tam dejte, určitě to video nazdílejte, co nejvíce kamarádům, pokud nějaký kamarády máte, co si myslím, že jo. A lidi, taky čekejte video, jakože budu reagovat na nějaký vtipný kompilace, že to jenom točil, ale mě tam pak někdo volal, takže jsem tu vymazal to video. A ani nevyšlo, takže já jsem si už jako mě natočený natočený tři videa, ale pokaždý se tam jsem musel přehodit, nebo něco se tam stalo, takže jsem to ani nevydal to video, což vlastně omezil, že tam vlastně třeba tři dny po sebe nevyšlo žádný video, ale se vám to asi nevadilo, to bylo nějak minulý týden a tady mě teďka spaloval, asi byl čistý, ale no, asi. A Pogba nám ty hází, co jsem hodil co nejvíc bráním, na Lewandowského, ale ne, Lewandowský to znovu podělal a znovu tam bude hazovat Pogba, že jo, a na znovu nám háže Pogba. Zkusme se tady prohodit na Messiho, ale se to nevíde, budeme to se na Lewandowského, a Messi tady, a Messi se dává čtvrtý gol, ale s pomocí Lewandowského, ale jaký krásný gol to byl, jaký krásný gol. Tady to Pogba hodí na Lewandowského, on tam do hlavičku a Messi hezky tyčí a golman je. To se říkat nebudu, protože radši to říkat nebudu. Je to trošku sprosté slovíčko, ale pšt, to nikdo netušit. Nikdo neví. Nikdo neslyšel, nikdo neví, co jsem chtěl říct. A teď dáme míč na Kožderku, míč na Messiho. Teď se Messi pronikne hezky do útočné pozice a dává si pátý gol v této zápase. Je to 5-1 pro FC Barcelonu nad Valencií. Krásný gol. A máme tady ještě 8 minut do konce zápasu. A doufejme, že Messi se dá ještě 6. gol. To by bylo neuvěřitelné a dopadlo by to, jak jedno video se jsem si kezli díval, jak 6-1 Barcelona vyhrála. Tak jakože v raném zápase. A pojď Mabe, Kožderka, Messi, a Messi by se mu dal 6. gól. Nikomu by to nevadilo, ale ne. Messi teď má trošku problémy, ale i tak se dostal do útoku, střílí. A ano, Messi má 6. gól, má 2 hat-triky po sobě. V prvním poločase se dá 3 góly a v druhém poločase se dá znova 3 góly. Krása, parádička, no klobásu a hezky Barcelona vyhrává 6-1. Co si myslím, že krásný výsledek, ještě jenom do konce. A už jen tak můžem to nějakou, si to můžeme jen takovou nějakou blbost, De Gea dáme do útoku, Messiho do brány, protože tyka konec, takže tam Messi jen tak jenom stál asi, nebo já nevím. Ale easy, Messi má 6 gólů a krásně nám tady vyhrál, hezky nás tady potahal a hezké, no, toto se mi líbilo. Takže lidi, pokud se vám to líbilo, dejte like, samozřejmě odběr a napište do komentářů nějaký komentář. A lidi, čus.